Malé žabky prochází různými stády vývoje. V podstatě začátek celého vývoje je od velice malého tvorečka. To vidíme tady, ještě se žloutkovým váčkem, dobře viditelným, až po postupně se zvětšující polce, kdy nám nakonec vyrostou nožičky, což vidíme dobře, a velice brzy potom se už můžeme koukat na malé, plně vyvinuté jedince, kteří už přijímají potravu ve formě drozofil. A rostou. Až v podstatě dorostou do velikosti dospělých jedinců. Tady máme taky ještě mladé jedince variety Alanis. No a časem dorostou až takovéhle velikosti a v této velikosti už jsou téměř dospělé.